Lights get back there sometimes. Jo, já taky. Ale já nedokážu řídit bundě teda. To je mi to hrozně nepříjemné. Já bych si ji nesundal takhle, než to zatopí. A já zase mám jen bundu, jenom tričko. Já tady mám pod tím míst, takže já nejsem tak nafouknutý. Já buď mikinu nebo bundu, já málo kdy bez něco najednou. I když byly ty nazy, ale není to až tak strašný, jak těch 60-70 se dá jet. Ten tlumič vlastně v autě, kdyby zvedl auto.
počkají tyhle malé šroubky držet. Ne, to je, leží jenom když zvedneš auto, jo, aby nevypadl tlumič, jak to sedí jo. Jako vlastní váha. Já jenom s tím jezdil jenom kousek, ale já nevím, hodně zhruba